Tak samozřejmě jsme maximálně spokojení, protože jsme vyhráli. Ten začátek zápasu nebyl z naší strany ideální, bylo to takový hodně pasivní a soupeř to využil. Dostali jsme branku a myslím, že jsme začali hrát až jako 15. minuty a ten náš výkon gradoval, zlepšoval se, vyvrcholil ve druhé půli, kde chvílema to tam lítalo ze strany do strany do pokutového území soupeře, ale bohužel tu branku jsme nedali a z protiútoku z jednoho jsme zase dostali na 2-0. Takže já jsem strašně rád, že to utkání jsme vyhráli, protože když doma prohráváte 2-0, tak je velmi obtížný to zase zvrátit a utkání otočit a nám se to povedlo, takže musím kluky pochválit za to, jak k tomu přistoupili, jak dřeli a že se prostě, že nerezignovali, což je hrozně důležitý. Jsme samozřejmě spokojení. No, koncovka, no, protože i tak jsme si vytvářeli tlak, lítalo to tam, ale bohužel prostě jsme netrefovali bránu. No. Takže pak se to zlepšilo a pak, když jsme prohrávali 2-0, tak jsme trošku přeskupili řady ještě. Hráli jsme 3-5-2, chtěli jsme to, aby krajní beci nebo halbeci, aby hodně to vytáhli směrem nahoru a pak ten tlak byl ještě větší. Podařilo se to, vyprodali jsme si tam spousty potom brankových příležitostí, kdy to tam lítalo, soupeř to vykopával z brány, ale nic tam nepadalo, ale i přesto ty kuci prostě šli po tom vítězství hladově. A myslím si, že zasloužený vítězství, když pro hosty je to krutý, prohrávali 2-0, ale myslím si, že jsme pro to udělali víc. Co mě trošku mrzí, nebo hodně mě mrzí, zranění Železníka. Jo, má nějaké problémy s kotníkem, s tím operovaným, takže bude teďka na vyšetření a uvidíme, jaký bude ten jeho zdravotní stav. Jo. Doufám odpracovat celou přípravu bez nějakých větších problémů. Jo, je to kapitán, takže bych si hrozně přál, aby co nejdřív nás zase posílil. Doufám, že to nebude nic vážného. Jsou to podobné typy, ale na to, že spolu hráli poprvé, tak si myslím, že to bylo dobrý. Oba jsou vysoký, dovedou přidržet balón, vyhrát osobní souboje. Splnili to, co jsem od nich očekával. No, pro Pozněho to nebylo úplně jednoduché, protože nastoupil po delší době, trénoval vlastně v Plzni jenom s juniorkou, tady absolvoval vlastně, myslím, že ani ne celý týden, ale odvedl to, ukázal, že nás může hodně posílit. To, co nedal Bogy, tak to bylo snad z metru, to bylo opravdu pro všechny to bylo hodně těžký okamžik, ale jsem rád, že se trfil, že to utkání rozhodl. Potřebuji od útočníků góly, je tady teďka Poznár, je tady Železník, Jafič, to jsou čtyři lidi, kteří prostě schopní ty góly soudávat, potřebujeme, aby se co nejvíc z nich chytlo. Pak pomohli, no, se to tak Lukáš Bartošák nemohl, jo, tak šel tam Holík, který to pozvednul taky, hnedka dal centr na Bogela, ten šel to kousek od břevna, pracoval velmi dobře. Myslím, že všichni ty hráči, kteří nastoupili, tak odvedli dobrý výkon. I Hrone, který je schopen hrát na velkém prostoru, pracovat nahoru dolů, tak i vlastně z jeho pomocí jsme dali ten třetí gol, že má dlouhý auty a je to taky velká zbraň. Tak já jsem tady něco přes měsíc a zatím ty moje dojmy, co se týče mužstva, jsou velmi pozitivní. Takže jsme sehráli v těch přípravách, jsme sehráli dobrý utkání. A jako je těžký teďka říkat, jako já jsem věřil tomu, že to utkání vyhráme, to bych asi kecal, ale věřil jsem tomu, že to můžeme zvrátit, no, protože když jsem viděl, co pro to ty kluci dělají, tak jsem tomu věřil a hrozně jsem jim to přál, aby tomu tak bylo. Tak ty pocity byly samozřejmě krásné, když dáte gól v 93. nebo 2. minutě, tak je to nádherný. Když vidíte všechny ty lidi, hráče, realizační tým, jak jsou spokojení, tak vlastně proto ten fotbal děláme. Ta radost byla takováhle, jako byla dnes. Já si myslím, že vždycky fanoušek ocení to, když vidí, že ty hráči pro to dělají hodně a dneska tomu tak bylo, takže věřím tomu, že fanoušci nás budou držet a fandit i v těch dalších zápasech.